Ahoj, jmenuji se Natálie, je mi 15 let, přijela jsem k vám z Ostravy a narodila jsem se ve znamení ryb. Co na sebe prásknu? Asi to, že jsem docela dost ukecaná, někdy až moc. Proč si myslím, že bych měla být zrovna já dívkou roku? No, tak určitě si myslím, že jsem hodně komunikativní, milá, usměvavá a skromná. A myslím si, že tohle by měla všechno mít dívka roku. Na volnou disciplínu jsem si připravila show dance Policejní akademie. Co nejrychleji řekni, šel pštros s pštrosicí a čtyřmi pštrosáčaty. Šel pštros... To fakt ne.